Dobrý den, milí posluchači. Dobrý den, pane Kozák. Dobrý den, Františku. Nám se ještě přihodila taková zajímavá věc. Vy jste mě sdílel, že jste měl teď přednášku v Brně a tam se vám stala zajímavá situace, takový příběh, který vlastně nás přiměl rovnou okomentovat současnou situaci, současný dění ve světě a to samozřejmě jak s ohledem na Ukrajinu, tak ale i tu náladu v naší společnosti, nebo co vlastně se dá vysledovat? Ano, tak já o tom dost mluvím na přednáškách, kde to je pro posluchače, když tak k vyhledání. Já totiž nezdílím, na rozdíl od některých myslitelů nebo badatelů, ten názor, který prezentuje třeba VK na svém Aeronetu, který se objevuje, a já jsem ho poznal v Německu, když jsem se tam bavil s některými intelektuály ohledně právě třeba Hitlera, vzniku fašismu a rozvoje fašismu a tak dále. To je ta linka, kterou dokonce zná i pan Lavrov jako minister zahraničí Ruské federace a v posledním rozhovoru pro nějaký italský deník, teďko to je to všude na internetu, to zmiňuje, že Hitler byl židovského původu a že jako nejzarytější antisemiti jsou právě Židé, tak a tohle to všechno to se nedá změřit a zvážit ani statisticky nějak zjistit, ale já jsem rozvinul teorii, kterou prosazuju a která mně připadá právě komplexnější a víc vystihující světové dějiny, kterou nazývám tou teorií globální strategie autority, ze které vyplývá, že prostě naše země je poklita mentálními kramy, které jsou víceméně stabilně na svých územích a které vlastně jsou i zdrojem potom vzniku všelijakých říší nebo kulturních oblastí s rozdílnou právě mentalitou, s rozdílným světonázorem. A proto interpretuju veškerý ten boj, tu věčnou válku, ke který dochází a vždycky docházelo a docházet bude, jako konflikt právě těch světských sil, které Indové nazývají Rajas a Tamas a které se musí spolu neustále setkávat. A tím pádem vidím ten konflikt jednak jako věčně, nikdy nekončící, protože musí pořád probíhat, ale zároveň i konkrétně interpretuju teda současnou situaci na Ukrajině nebo i u nás jako projev této věčné války. Takže tady bych do toho ani vůbec Židy nemíchal. Myslím si, že to je zbytečné, protože tady před sebou máme zcela konkrétně vysledovatelnou tradici mentální kry západoevropské neboli atlantské, jak se také o ní může mluvit, a potom té východní kry mentální slovanské, která nevidí právě už ten svět těma bruselskýma nebo atlantskýma očima, už má rozdílnou škálu hodnot a tady je potřeba vidět, že důležitou roli tady právě už hraje ten východní vliv, který ty nejvyšší hodnoty vidí právě v těch nezadatelných lidských kvalitách, které je potřeba hájit a kdy je na jednom z prvních míst Satyam Eva Jayate, že jo, se říká, tak pravda vítězí, je kult pravdy, je kult prostě pochopení, že pravda je důležitá věc a že bez té pravdy vládne temnota a že když si budeme všichni lhát, tak jsme prostě v pekle. Mm-hmm. Což se mimochodem teďko právě děje. To znamená, že vlastně hodnotím
všechny ty, kteří jsou schopni dneska na kameru nebo kamkoliv do televize nebo do novin říkat, že Rusko začalo válku na Ukrajině, jako právě typický projevy lokajství té říši lži a podvodu, který je typický pro tu právě západní myšlenkovou cestu. Jo, že ta je už od samého začátku, jak to popisuju dobře při výkladu vzniku židokřesťanství, tak ta je pořád jako tím hlavním úderným nástrojem, tou hlavní zbraní, která se používá. Ktonismus. No. Je velice smutné, když si předevčírem nebo kdy poslechnu v televizi rozhovor s naším biskupem Vaškem Malým, který klidně řekne na plnou pusu na kameru, že prostě válku na Ukrajině začali Rusové. To je prostě nebetyčná lež, o které všichni vědí, že je to lež, kromě úplných pitomců nebo lidí, kteří zkrátka nejsou schopni přemýšlet, protože víme dobře, kolik miliard tam Američané nacpali, aby tam udělali spouru, jak co to byl Majdan, že jo, kde pod vedením amerického důstojníka gruzínští vrazi stříleli do nevinných ukrajinských civilistů, a potom se to všecko hodilo na Janukoviče a na státní policii tak, aby tam mohli řádit právě ty gangsterský kriminální živly, který tam řádí do dneška, a ti to vyvolali tohleto, že jo. Svojí naprostou neochotou k míru, ke smíru, k pochopení, že prostě tady není žádný jednotný ukrajinský národ, ale že tady je spousta rusky hovořících lidí, kteří se sami považují spíš za Rusy než za Ukrajince. A to souvisí právě i s tou nesnášenlivou katolickou dogmatickou církví, která se snažila získat západ Ukrajiny pod mocí, že jo, té polsko-litevské říše, kde došlo ke spoustě hrůzných zvěrstev a násilného převádění pravoslavných lidí na katolictví a tak dále. Takže tady o tom, to, co se teďko stalo, tak já hodnotím jako obrovský rozpuk té imperialistické židokřesťanské mentální desky směrem na východ, která se snaží jako všude ostatně i v Asii a v Africe dostat lidi pod svoji ideologickou myšlenkovou školu a udělat z nich právě také ze všech ty kající se hříšníky, ty viníky, kteří se prostě za svá provinění a za své zločiny, které jsou nevyhnutelné, protože jsou od Boha, protože kdyby Bůh nechtěl, aby tady byla žádost a lačnost, tak by nás takové nestvořil, jak zní dogmatika teda katolictví a židovství, takže tohleto je bezprecedentní útok. Můžu mít dotaz? Ano? Tady právě já už jsem od vás totiž slyšel tu teorii globální teorie autority. Já tam právě vnímám tu rovinu těch rozdílných světonázorů, který samozřejmě ještě jsou potom mixovaný tou místní kulturou, takže vlastně je to takový barvitější. A chápu, že teďkon třeba v té současné době to i odpovídá ten západ-východ, ale právě jsem se chtěl zeptat, jak tadyhle ten princip by se dal nějak použít na to vysvětlení té situace na Ukrajině, kde vlastně Ukrajina je víc na východ, ta západní, a přitom, co se týče toho ktonismu, tak ten je tam, jo, díky tomu fašismu a tak no, jako ukotvený. Tak jo, no tak, jestli ta nám tomu něco to, tak říká. To by samozřejmě bylo na celou hodinovou přednášku, ale tak v krátku
krátkosti, jak už jsem tady zmínil, tak tam díky historickému vývoji a tlaku katolické ideologie směrem na východ došlo k tomu, že se nejenom teda christianizovaly všechny dříve pohanské země jako Litva, že jo, a i to Polsko a Slovani a tak dále, ale došlo k tomu, že právě asi na 200 let byla ta západní Ukrajina okupována tou polsko-litevskou říší a právě o to se teď zase znova Poláci za podpory Američanů snaží, ale Američani ty hlavně především chtějí zničit Rusko, protože Rusko je země, která je přestala poslouchat a to je nesmírně pobuřuje a rozčiluje, zvlášť ohledem na to, že Rusko je obrovská země a velmi bohatá a že, jak řekla Madame Albright, je velmi nespravedlivé, aby tolik nerostného bohatství připadlo jenom jednomu národu, že by se měli pěkně podělit s celým světem a že by měli půlku Sibiře teda asi podle jejich představ odevzdat Američanům nebo něco podobného. Takže díky tady té agresi historicky trvající několik set let, kdy Poláci dokonce i dobili Moskvu, že, a tak dále, tak tady došlo k inkulturaci toho obyvatelstva na západ od Dněpru a to způsobilo to, že dneska tamto obyvatelstvo ideově je vychované tak, že je nepřátelské vůči Rusku. Většinově teda. Mm-hmm. Už podle volby, třeba jestli si viděl tabulky, tak tam je to právě krásně znát. Jsem viděl takovou tabulku, jak kdo volil toho Janukoviče v době, kdy... Podle jazyka, že? Bylo to podle jazyka a podle právě toho, jestli ty lidi jsou schopní vnímat, co to ta americká okupace znamená, anebo nejsou schopní to vnímat. To je ten obrovský problém těch západních Ukrajinců, těch vlastenecky smýšlejících Ukrajinců, že nedomýšlejí to, co vlastně ta americká okupace a to americké řízení znamená, že to znamená totální vykradení celé země, kdy vlastně nic jim nebude patřit, budou si tam všelijaké firmy jako Shell a podobně těžit na to národní bohatství a Ukrajinci zůstanou stejně chudí. To je ostatně princip kolonizace, který je možný doložit úplně všude na světě. To si myslím, jo? Že dále není potřeba rozebírat. Já bych se chtěl jenom právě zeptat, děkuju za to upřesnění, protože já potom dodám informace z koncepce společné bezpečnosti a jenom jsem chtěl, protože já vím, že se, abych se vyznal vlastně v tom, co se v tom světě děje, tak minimálně musím rozeznávat jakoby dvě, tři hlavní skupiny v tom státě, který jako mají nějaký tendence, že vlastně když to člověk říká Amerika chce zničit Rusko a Polsko, že to vlastně je úplně nepřesný. To je ale spíš jenom jako poznámka, protože to by bylo asi na další povídání a možná spíš zareagujete na to, že vlastně Pjakin několikrát opakoval, že vlastně to ukrajinství, což je vlastně jako marginál, někdo na okraji, tak vlastně je vytvářeno záměrně a strukturně někdy od 18. století právě skrze zdroje Rakouska a Uherska a nějakého důstojnického sboru, ale že dokonce tam, myslím, zmiňoval 11. století bezstrukturně, že od 11. století to tam bylo připravováno a právě asi zmíněný ta polsko-lotyšská, že jo, 200 letá indoktrinace, že to všechno spolu souvisí a právě zmiňoval, že od smrti Stalina se to tam rozjelo s podporou ze Sovětského svazu a od 91. v podstatě úplně, teďko než se tam dostala Amerika dalších 5 miliard, takže když vlastně oni tam si je hýčkají takhle,
tak vlastně víme, jak se dá člověk indoktrinovat, zvlášť, že je to od dětství několik generací, několik že jo, tak ta kultura ano, potom ano, se takhle zaběhnutá. Ano, tak tady já akorát na tuhle tu konspirativní teorii, kterou jsem slyšel od Pěkinovců, že vlastně to komunistické vedení bylo vlastně vlastizrádný. Já na to moc nevěřím, potřebovalo by to teda víc důkazů a nějakých přesvědčení. Já si myslím, že se to děje docela přirozeně. Můžeme si všimnout, aspoň na naší západní polokouli to tak funguje a funguje to tak dokonce i na naší malé zemičce, že prostě západ země a smýšlení toho obyvatelstva tíhne k západu a východ té země ten prostě tíhne k východu. Jo? Takže právě z toho důvodu třeba Plzeňáci, že jo, jsou daleko větší západofilové a není to jenom důsledek toho, že teda se Stalin domluvil se západníma mocnostma, že tady bude nějaká čára, že jo, kam ty Američané. A jak si potom vysvětlujete Brno? Protože Brno mi přijde úplně nejvíc jako ulítlý do toho západního. No, tak Brno je specifikum, protože Brno vlastně jsou jako takový Sudety uvnitř Moravy. Brno to bylo německo-židovské město, kde slovanští obyvatelé byli pouze pucfleky a sluhy a nosiči a tak dále. Tam to panstvo bylo kompletně německo-židovské. Takže tahle ta tradice zajímavým způsobem, přestože teda tam už ti původní pánové nejsou, tak se přenesla i jako setrvačností jakousi zajímavou, což je i téma, že jo, pro nějaký mystiky a podobně, že prostě genius locí se říká, že jo, že prostě, když přijedeme spolu do Sudet, kde 700 let žili Němci, takže ty duchové těch Němců zemřelých tam s náma začínají komunikovat, začínají nás oslovovat, jo? Tak to je jako jiný téma, ale jako... S tím máte zkušenosti, já teda ne. No, abych do toho radši nezabíral, to bychom si mohli dát někdy na večer při svíčkách, jo. Super. Já jsem badatel, takže jakákoliv nová zkušenost je... Ale tady teda tenhle ten konflikt, teda já vysvětluji jednoznačně jako třecí plochu těch dvou mentálních ker, které tady jsou vždycky, a že ten západ, já mám velkou radost, kromě toho, že je to obrovský neštěstí, jako při každé válce, kdy umírají tisíce lidí, že jo, tak mám velikou radost, že se pročišťuje atmosféra, že je díky té válce konečně vidět, kdo je kdo. No, jasně. Jo? Kdy právě takovýto kamarádičkování liberalisticko-kapitalisticko-mezinárodní, který tady bylo, tak že to byla prostě jenom taková mlha. A malinko, nech toho. Útočí nám tady na mikrofon. Ona šahá na ten... Ale to je v pohodě, to by mělo přežít. Takže se to teďko krásně pročistilo a ukazuje se, kdo je kdo. Ukazuje se, že prostě Ukrajinci jsou praví příslušníci teda té západní atlantské desky, protože lžou, jako když tiskne, a dělají hrůzný zločiny, který vrhají klasickým způsobem na tu ruskou stranu, aby je z toho obvinili. Čili se chovají charakterně a charakteristicky, jako se prostě chovají anglosasové jako celou svoji historii. Jo. Stejná algoritmika. Právě v koncepci se popisuje, že ta algoritmika chování je vlastně stejná a tím pádem se dá předpovědět, kdo co asi ano, dělá. Ano, k tomu chci poznamenat, že by si směl sehnat někde nějakého Ira,
kdyby si chtěl rozvíjet téma zániku nebo rozvoje anglické říše, protože právě Irové mají s Angličanama staletý zkušenosti a ty vykreslují tu jejich náturu úplně naprosto dokonale. Já si myslím, že to mám zmapovaný dobře. Chtěl bych jenom právě dodat k tomu, proč já jsem se vlastně stál na to Brno a proč i ta Ukrajina je takový krásný příklad. A to je obecně, že vždycky, když máme nějakou zobecňující teorii, tak ona nefunguje jako úplně do detailu. Což si myslím, že je právě ten příklad ty globální teorie autority, kdy vlastně jako na podklad jako zobecnění nebo jako pochopení toho principu je to skvělý, ale že jsou tady vlastně nějaký faktory, kdy vlastně ano, v Brně byla společnost ta vlastně tonická, no tak taky jasný, že potom to tam po ní určitě zůstalo. To jsou jenom takový malý faktory. To je typologie, že jo? Přesně tak. Jo? Kterou se nedá dogmaticky, aplikovat. Já jsem teďko pochopil tu tvoji otázku, teprve ty jsi chtěl říct, jako jak je možný, že prostě tak daleko na východě Přesně. Se tam objevuje ty projevy ty mentální desky atlantský. No. Že to tam vlastně bylo zanesený, že jsou nějaký faktory, jsou tady nějaký ty, co jste výborně zvědomil. A tady mám poslední jenom dotaz, protože banderovce všichni znají. A vy znáte banderovce? Já jsem to slyšel od Pekina poprvé. Banderovci. No, já znám banderovce. No, to je z 45. Ale banderovci jsou právě ještě z 18. století a tady to je původní pojem, který vystihoval tadyhle náturu a tadyhle tu... No, tak já tady jako můžu akorát, nestudoval jsem ukrajinský dějiny zvlášť, takže nejsem na to nějaký super, expert, je něco nového. Ale doporučuji všem, aby si přečetli na Zvědavci asi 5 let starý článek toho Sejkra, což je jako Ukrajinec narozený v Londýně nebo v Anglii, který tam má výborný článek Geneze ukrajinského národa, kde právě on velmi hezky na základě historických faktů vysvětluje, jak došlo k tomu, že se tam narodila ta západoukrajinská jakoby nenávist vůči Rusku a Rusům a ruštině a tak dále. No. Což může být zajímavý podklad pro začínající studenty a to by mě zajímalo, kdybyste se chtěli potom třeba i podělit o výtah z takovýhleho nějakého zhrnutí. Ještě jsme chtěli zmínit, ty jsi to uved na ten případ. Tak dneska je tady situace opravdu naprosto neuvěřitelná i pro lidi, jako jsem já, kteří zažili socialismus, kteří dokonce zažili normalizaci a bojovali proti ní, až se dostali do kriminálu za obhajobu svobody, tak bych nikdy nečekal, že se stane to, za co jsem seděl, že se tady ten kult svobody změní v pravý opak, protože dneska to, co se tady praktikuje ohledně cenzury a ohledně jednotného pohledu na světový dění a právě na tu válku na Ukrajině a ohledně té nenávisti k Rusku, tak můžeme snad jedině přirovnat buď k situaci po konci 30-leté války nebo spíš po Bílý hoře, nebo to můžeme přirovnat k Heydrichiádě, to znamená k tvrdému pronásledování české vlastenecké opozice z hlediska německých okupantů, tak to samé tady dneska praktikuje Fiala a ta banda kolem něj, kteří se tváří jako česká vláda a kteří jako pod vlivem svých západních páníčků škoděj tomuhle národu a tomuhle státu a škoděj. A jejich drzost je úplně bezostyšná a neuvěřitelná, protože jsem včera nebo předevčírem zrovna slyšel nějakou reportáž o Fialovu přednesu na Dni žurnalistiky, kde v dnešní situaci, kdy on nechal zavřít asi 900 nějakých
takzvaných ruských nějakých zpravodajství, že jo, webů a serverů, že jo, tak on tam mluví o tom, že je šťastný, že podporuje svobodu slova a že si tady novináři a všichni lidi můžou říkat, co chtějí. To on si troufne dneska, když se chová hůř než Heydrich, říct normálně na nějaký schůzi. Čili je vidět, že to je člověk úplně bezcharakterní, který nemá ani špetku člověka v sobě. No a ten teror, který je dneska rozpoutaný, kdy se lidi udávají, kdy děti udávají svý rodiče, nebo děti udávají učitelku, že jo, která sice politika nepatří do češtiny, nebo co ona to vyučuje, ale zkrátka už to nervově nevydržela ta ženská, když viděla ty lži kolem, tak začala dětem tam něco vysvětlovat, oni si ji nahráli, to je známá kauza teďko a asi bude vyhozená ze školy, protože ten servilní ředitel nebo ředitelka se bojí o své místo a takhle se všichni bojí o svá místa a tím strachem tady jako produkujou úplně ďábelský režim. A nutno dodat, že tohle přesně se stalo, myslím, v minulém režimu, že takhle vlastně vyhodili za názor nějakou učitelku, ale na základě toho se to řešilo a ředitel té školy byl odejít a přišel někdo jiný. Ale dneska nic se neděje, protože... No tak já jako odejít. Takový konkrétní osobní případ teďko můžu uvést to, že jsem měl přednášku v Brně a že na té přednášce byla jakási dívenka, já nevím, která to byla, ale ona napsala na svého učitele, který z Olomouce přivezl na tu moji přednášku a se kterým jsem domluvený, že bych tam měl mít v Olomouci pod jeho vedením přednášku, tak napsala na toho učitele udání, že on se musel jít zpovídat na vedení školy, co si to jako dovoluje pořádat přednášku takového disidenta, takového jako fandu, teda ruský záchranný akce před okupací americkou Ukrajiny, jo, takže tam byl na kobereček a ta přednáška se na základě tohoto udání té dívenky musí zrušit. Mm-hmm. Jo. To je přece do nebe volající, tohleto opravdu to i za komunistů, když si disidenti chtěli udělat nějakou přednášku, pravda ne, v aule filozofické fakulty, ale třeba někde v bytě, že bylo spousta bytových přednášek, na který já jsem chodil, takže ta situace dneska se jakoby vrací do toho totalitního režimu, což je smutné. No. A nutno dodat, že dívenka pravděpodobně dělá i pro člověka v tísni, jsem to dobře. Jo, to jsem zapomněl říct, ano. Tak protože... ona byla inkulturovaná, tak ona za to chudák holka nemůže. Protože to je ten židokřesťanský západní světonázor se právě line krz tady hlancí. Jo, přesně, no tak člověk v tísni, to všichni víme, co si o tom máme myslit, to jsou vlastně spolupracovníci CIA, že jo, který dělají vyloženě jenom pro americkou politiku a propagandu, kdežto, jak známo, když umírali tisíce lidí na Donbasu nebo v Luhansku, tak to člověka v tísni naprosto nezajímalo. Že jo. Takže tím si pan Šimon Pánek sám vykresluje svoji podobiznu, bych řekl. No, tam těch věcí je k tomu víc, ale myslím si, že to bylo důležité zmínit, protože tady kolem těch neziskovek, že jo, tak panuje spousta i jako zbytečný zkreslení a přehánění, protože nejde všechno házet do jednoho pytle. Samozřejmě nedělají jenom se jako vlhká špatný věci, ale ten přesně ten myšlenkový směr, ten záměr, ten
ten celek, tak ten to prostě určuje a to je to, co potřebujeme se naučit rozlišovat. A jak se správně řekl, pokud tady dneska máme velkou část populace, která není jako schopná rozlišit to nebetyčné lhaní nebo pokrytectví toho Fialy například s tou svobodou slova, no tak jak se můžeme jako myslet, že se vyznají v nějakém konfliktu takhle na Ukrajině, zvlášť když k tomu nemají ani informace, ano, když se nevyznají ve svém životě, ve svém zdraví. Je to doslova mysterijní záležitost. Já jako gnostik o tom hodně přemýšlím, protože v té gnozi právě ta hranice je popisovaná, zdůrazňovaná, to je prostě hranice mezi neprobuzeností a probuzeností. A ta hranice ale mě fascinuje, protože je to něco takového, jako ve filmu Kdyby tisíc klarinetů, jak tam posouvají tu hranice, jak se ten samopal mění v klarinet, jestli to znáš, jo. Prostě to je taková hranice, co jsi vymyslel, že jo, Suchý asi, nebo kdo, kde je demilitarizované pásmo takovým způsobem, že tam panuje duch míru a hudby, takže když tam kdokoliv chce přijít s pistolí nebo se samopalem, tak se to promění v hudební nástroj. Tak tahle ta mystická, mysteriózní hranice opravdu existuje. To ten prostě Jirka Suchý vymyslel, že to byl on úplně geniálně, jo? Protože ona opravdu je, ona je reálná. Takže tahle ta gnostická hranice, kterou gnostici nazývali Horos, a která je součástí, důležitou součástí gnostického učení, tak ta právě dělí ten svět světla poznání a probuzenosti od toho světa nevědomosti a temnoty, kde vládnou právě naprosto nutně potom ty asurové, ty prostě démoni, protože nic jiného člověku, který nemá žádnou v sobě pevnost, nemá žádný domov, nezbývá, než právě jako podléhat těm všem démonským silám pragmatickým a být rychlý nohy a mít gumovou páteř, protože musí pořád měnit svý názory a postoje a popírat to, co před chvilkou hlásal a tak dále, tak dále. Tak tahle ta hranice existuje a je to fascinující věc, když člověk vidí zcela inteligentního člověka, který třeba má dokonce dva vysokoškolské tituly a člověk mu řekne, prosím tě, je tenhle ten papír bílej nebo je černý? A on řekne, on je černý. Jo? Tak to je stejná situace, jako když se dozvídáme všelijaké informace ohledně fake news v té válečné vřavě, kdy ta strana lživá, to znamená ta strana anglosaská, ta atlantská, vymýšlí neustále jeden fake za druhým, ze kterého obvinuje ruskou armádu, tak kdy někdy je to doslova směšný, že jo? Jako třeba ten útok na Kramatorsk, kde se tisíce civilistů chtělo dostat z města, tak tohle tam Ukrajinci tam zabili, že jo, nevím jestli 100 lidí nebo kolik, protože tam hodili tu svoji raketu a kdyby ta raketa se nenašla, kdyby ji někdo šikovně nevyfotil, tak by jim ta lež prošla jako stovky dalších lží, ale protože ona tam ležela a on ji někdo vyfotil, tak se prostě ukázalo, že to je ukrajinská raketa a že to Ukrajinci byli ty vrazi, který vraždili vlastní ukrajinský civilní obyvatelstvo, aby to mohli hodit na ty Rusáky, stejně jako v té Buči. Tak tohleto, když ten člověk, který je pod tou hranicí, je prostě v těch pařátech těch asurských sil, no tak on zkrátka řekne, že tomu nevěří, že to všechno je tak, jak to prezentuje ta ukrajinská strana, že chce věřit tý lži. Jo? Přesně tak. Koncept se totiž má k tomu pojmy, že vlastně lidi se dějí i podle psychiky lidské struktury
A je tam právě zvířecí typ psychiky, což vlastně reprezentuje podle mého ten židokřesťanský pohled, to užívání si ta slast. Pak je tam biorobot, kdy jsou lidi hodně naprogramovaní, to v podstatě židi reprezentují taky, že vlastně dodržují nějakou kulturu. A tyhle ty lidi se dají velice snadno ovládat a právě nedokážou vidět spod té hladiny. Takže tady já vidím takový docela zajímavý průnik a dokonce i nutnost, že vlastně drtivá většina těch lidí musí projít tou výškou, musí projít nějakým tadyhle s tím naformátováním nebo indoktrinováním, aby vlastně ano, tam, tohle to zastával. Tady my Pražáci, tady máme tu geniální židovskou legendu o Golemovi a tady vlastně ta indoktrinace nebo ta inkulturace se dá nádherně právě demonstrovat na základě toho golema. Že jo? Ten golem, to znamená ten hylický člověk, ten člověk pouze tělesnej, který nemá právě to světlo poznání v sobě, to znamená, že nemá ani pravý život, protože člověk, který nemá vlastní světlo poznání, nemá ani vlastně úplný lidský život. To je potřeba tohleto zdůraznit. A tak tenhle ten hliněný člověk, ten právě je řízený tím šémem, to znamená tím stále vyměňovaným slovem. A ten šém tady reprezentuje tu indoktrinaci, že ti lidé, kteří nemají ten svůj vlastní rozum, nemají inteligenci, tak zkrátka přijímají akorát to slovo, které teď na ně promlouvá a oni to opakují jako opičky a to je všechno, to je celý jejich takzvaný intelektuální život. Mm-hmm. Jo, to jsem velice rád, že jste to doplnil, protože tohle jsem taky nedávno objevil, myslím, že jsme se už o tom i bavili a to mi přijde jako výborná metafora, která může jako leccos osvětlit. Skvělý, tak já si myslím, že k té současné situaci toho bylo dost a vypadly nám tady i další zajímavý témata na příště, já to jenom tady zmíním, jak jste říkal kolem toho Stalina, že jsou to konspirativní teorie, dejme tomu, že jsou alternativní a já si myslím, že jsou zpracovaný do daleko, daleko větší přesnosti než to, co tady doteď bylo a my máme i českého autora pana Šifrína, který o tom má i pár přednášek a myslím si, že by se dala domluvit nějaká diskla. Český autor? To je Rus, jsem myslel. Ne, to je Čech a to zase je takový zajímavý, jak je to tady s tou svobodou slova. To samozřejmě není jeho pravý jméno, protože takovýhle knížky si člověk nelejzne vydávat, i když vlastně si zatím stojí, že jo, metodologicky prostě má tam argumenty 900 stran, každý, kdo si to přeče, tak si to chválí, takže vřele doporučuji divákům a samozřejmě, kdyby vás zajímaly jakékoliv další otázky nebo témata nebo cokoliv, tak můžete posílat nebo komentovat a rádi to určitě někdy rozebereme. Tak děkuju moc za váš čas, mějte se pěkně. Naschle. I vám, naschledanou.